Takže bych vám chtěl moc poděkovat, že hlavně, že dorazili ty týmy, protože jsem měl strach, jak jsem to organizoval někdy v květnu. Prostě 2 měsíce, že bude málo týmů, nakonec jsem přihlásil 9, jeden se ještě odvolal, Brno odvolalo a ještě někdo, takže nakonec bylo 8, ale jsem rád, že se to sešlo. Byl to první ministranský fotbalový letní turnaj, tak snad za rok by mohl být zase, nebo jste pozváni na zimní. Ten máme vždycky v Hradci nad Moravicí někdy kolem 20. prosince. 29, nějak tak. No už to máme 3 roky a máme vlastně ten pohár. Ale teď už přímo... Takže vám moc díky. Já to vemu od posledního místa. Takže na posledním místě... Ne posledním, 8. 8, jasné. Na 8. místo... Kurník, se zúčastnili. Se umístili. Je to družstvo Hradec nad Moravicí. Celkové skóre mají 4-12. Celkové body 1. Ale i tak prostě díky moc. 7. místo je to Ostrava Los Galacticos. Velký potlesk Ostravákům. Mají skóre 3-20, super. 6. místo jsou to ministranti, jsou to místní, je to Bobo tým Lajferti z Opavy Jaktař. Velký potlesk, Bobo tým. Skóre 8-11. 5. místo přijel až z Fulneku, kde vyhrál teďka Petra Kvitová Wimbledon. Je to favorit Fulnek. Skóre 8-6. 4. místo jsou to opavské Oranžády. Velký potlesk Oranžádám, skóre 12-5. Jinak řeknu, že až do předposledního kola se bojovalo, že měli týmy. Oranžády měli 12, Vlaštovický měli 12, Panna Maria měla 13, Frýdek Místek měl 12 nebo 13, takže to bylo poslední zápas, to bylo prostě do krve, na krev. Takže až poslední zápas si rozhodli. Tak, 3. místo. 3. místo. Nějaké ceny, ne? A budou ceny. Takže 3. místo, skóre 11-4 a je to fotbalový klub Vršavec z Frýdku Místku. Díky moc. Díky moc. A tady Frýdek získává krásný obraz od Van Gogha. Je to na památku z jaktařského turnaje. Historický pohled na jaktař. Takže tady cena pro vás. 3. místo. 2. místo, skóre 6-2. Přijeli z nedalekých Vlaštoviček a jsou to Vlaštovičky. Je to tým Vlaštoviček. 2. místo. Děkuju. Tady získává krásné shower gally od značky Adidas. Celý tým. Pojďte si to pobrat. Takže to bylo 2. místo. A 1. místo, je to historické 1. místo, skóre 11-3, získávají ministranti z Opavy od Panny Marie. Velký potlesk. I dziękujem Ogarům z Polski, z Opole, Tomášovi i Šimonovi i Tomkovi. Kluci, chcete něco říct? Pohár už chcem. Takže získávají Ministrant Cup, tento krásný pohár. Krásný pohár. Ještě tady jsou ještě vlastně ročníky, je tady ročník 2008, 9 a 10.
První ročník vyhráli ministranti z Jaktaře, to je Halloween. Druhý ministranti Oranžády a třetí zase z Jaktaři. Takže teďka je to změna, ministranti od Panny Marie vyhrávají krásné poháry. A ceny jsou od magistrátu města Opavy, jsou krásné tašky. A potom tady jsou takové nějaké na květiny. Nějaké, se dá pověsit, pozdro na květiny. Takže kluky, tady, jsou tam ještě nějaké bádasky na kolo. A jinak tady na květina to se dá pověsit normálně na zeď, nebo někde se zasadí kvítku. Tak, jo. Dobré. Magistrát města Opavy. Brindaček. Takže ještě jednou Opava Panna Marie. A aby tohle bylo, je tady krásný fotbalista, je to nejlepší střelec turnaje, bojovalo se do poslední chvíle. Šimon Labus, polský, od Panny Marie měl 6 gólů. Pak tady je 4 góly. Honza Leifert z Jaktaře, Lipinský Václav z Fulneku, ale nejvíc gólů dal Daniel Dubovič z opavských Oranžát. 7 gólů a vyhrává nejlepšího střelce. Takže krásný pohárek. No a úplně nakonec to asi to přijde. Máme tady 3 krásné hry. Ale někdo už jednou vzal. Každopádně, velký dík patří rozhodčím. Pojďte, pánové. Pojďte. Jsou to rozhodčí, kteří nám pískali celé odpoledne. Je to pan Dubovský a pan... No, to nevím. Pojďte si pro víno. Ještě je to pro Tondu Banetku. Tam vzadu, když se podíváte, on nám připravoval celý den hřiště, on to lajnoval, sekal trávu, spravoval nám branky, takže mu patří taky víno. A ještě správce opavského Orla Fonek Stuchlík, který nevím, jestli tady je, ale pro něho taky víno. Takže pánové, Děkuji bardzo. Tondo, pojď. Nehuž to přijď. Pojď. Pojďme vyprovokovat, protože on se vždycky stydí. Tak Tonda si to potom veme. On má ženu na Jižní Moravě, říkal, tak. Takže... Díky, kluci. Takže, to je asi všechno. Fakt jsem rád, že jste přijeli. Příští rok, nevím, budu jako na ten zimní turnaj ještě dám vědět. Kdybyste chtěli přijet, tak jste samozřejmě zváni. Jinak ten letní, to je taky potřeba nějak udělat a i víc týmu. A jinak fakt moc všem díky. Jinak kdybyste chtěli zůstat, tak fakt ještě bude pivo, budou párky a bude asi hudba až do večera, do noci. Takže bude se tady trošku pařit. A nakonec teda, máme tady nějakého faráře? Nebo já, ne? Tak jak konečně zakončíme, poděkujeme pánu, že se někomu nic nestalo, když jsme si všichni zničení a tak. Takže dáme Otče náš a tím to zakončíme. Otče náš, již si na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpoznám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuved nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Amen.